česká justice teď propustila předčasně agresory, kteří ublížili Natálce, měli odpykat daleko delší trest, ale půjdou na svobodu. Ona ty pozůstatky toho, co se jí stalo, má do dneška. Jaký na to máte názor? Myslíte si, že měli být teda propuštění a neuvažoval jste třeba, že byste se setkal s rodinou? No. Já jsem ten případ sledoval od samého počátku a musím říct, že mě překvapilo, že byli propuštěni předčasně. Konkrétní důvody neznám, samozřejmě nevím ani, jak moc došli k závěru, že se napravili nebo nenapravili, to opravdu nemohu posuzovat. Ale vzhledem k tomu charakteru toho činu i těm následkům si myslím, že to nebylo úplně přiměřené.